Můžeš. No zeptej se mi, co tady děláš. Co tady děláš? No právě dělám právě večeři, asi půlnoční pro všechny. Navchytal jsem si chleba s hořticí a teď jenom hrám krásně uvěrovaný hodinu a půl udělaný maso. Hodinu se vypnul, takže mě vlastně klobáska, to je pro mě. Takže přidám maso, hele, krásně ke chlebu, hořticí. Doufám, že jim to bude chutnat. Je to takový sučí, protože mi byl nakonec byl olej, dělal jsem to asi jako půl hodiny před doma. Ale děkuju do víno, ale snad jim to bude chutnat a já se uvidím, jestli mě pochválej. Mám to ještě klobásku pro sebe, jo. Já jsem to dát Kristýně, ale myslím, že Ondra bude lepší.